herzlich willkommen in unserer Reihe Umreisen. Heute stehen wir in Stadt Napaedla. Diese Stadt hat mehr als 8000 Einwohner und liegt am Morava. Dobrý den, vítáme vás u našeho pořadu pro cestovatele. Dnes se nacházíme ve městě Napaedla, které má více než 8000 obyvatel a leží na řece Moravě. Unser Rathaus, das im Jahr 1903 im Stil der Neue Renaissance gebaut wurde. Der Autor ist Dominik Fey. In den ersten Stockwerk des Turmes kann man wunderschönen Balkon mit Aussicht auf den Platz finden. Toto je naše radnice a byla postavena v roce 1903 a je v novorenesančním stylu. Byla postavena podle návrhu Dominika Feje. V prvním patře můžeme vidět balkon do náměstí. Das ist die Kirche des Heiligen Bartholomäus. Die Kirche wurde im 17. und 10. Jahr gebaut, weil sie nicht groß genug war. Sie wurde umgebaut. Toto je kostel svatého Bartoloměje, který byl vystavěn v roce 1710. Protože ale nevyhovoval kapacitou, byl zbourán a na jeho místě byl postaven nový. Das Schloss, das unter dem tschechischen Kulturdenkmal gehört, wurde zwischen 1700 und 64 und 1769 gebaut. Der Architekt Antonín Slováček hat ihn im Barockgeist konzipiert. Leider ist das Schloss für Öffentlichkeit geschlossen. Zámek Napaedla je chráněn jako kulturní památka České republiky. Zámek jako pozdně barokní šlechtické sídlo postavil Antonín Slováček. V tomto období je zámecký areál pro veřejnost uzavřen. Die Stadt ist also bekannt für ihr Henksch-Depot, das ist im Jahr 1886 gegründet wurde. Heute hält man Rennpferde, vor allem das englische Vollblutpferd da. Město je známé také díky svému hřebčínu, založenému v roce 1886, kterém se chovají dostihoví koni. Především anglický plnokrevník.